Tak jo, nazdar lidi. Vítám vás u svého prvního videa, ve kterém si pěkně povíme, co se mi stalo, co bude dál, jaký jsou predikce, kdy se vrátím do práce, jestli vlastně ještě vůbec budu sportovat a tak. Takže jenom rychlosti, co se mi stalo, všechno, co to si povíme dál ve videu. V jednom zápase klasicky prostě si vyhlídli nožu a borec omylem ze zadu mi přišlápnul nohu a koleno to nevydrželo a udělalo pápávála. Takže vlastně díky tomu se mi zastavila jak sportovní kariéra, takže vlastně i sezóna a vlastně tím mě i zastavil moji pracovní rutinu. Jak se to stalo? Asi vám to nechci tady popisovat, jak se to stalo. Teďka tady vám hodím to video, jak to ještě stihli hezky natočit, jak mě borec zezadu pěkně sešlápnul tu nohu. Je tam krásně vidět, jak mě Češka úplně vystřelila ven. Je to moc pecka, hnedka jak jsem dopadl, tak jsem věděl, že vlastně jsem dohrál, že vlastně je to v háji. Nejvíc, co mě asi jakoby naštvalo, tak je to, že mě borec vlastně přišlápnul to moje zdravé koleno, který vlastně ještě s ním nebylo vůbec nic. Protože právě už mám po operaci, po menisku, po chlupavce a vazech. A myslím si, že asi potom, až jste si mohli zhlídnout to video, tak vám asi nemusím nic víc jakoby specifikovat, co se vlastně stalo. Všechno jste viděli. Bohužel, sport je těžký, je drsný a jak by řekl někdo, když jsi zraněný, tak prostě nehraješ a zranění k tomu patří. Začátek jsme jako proletěli, shrnu vám celý děj, jak se to všechno událo. Přijel jsem do Náchoda do nemocnice, mě odvezli hezky ze zápasu záchrankou, kde mě udělali hezký ultrazvuk, nebo nekecám ultrazvuk rentgen. Nedělali mě magnetickou rezonanci, nic. Z toho důvodu, že mi doktor řekl, že vlastně by to zkreslovalo ty magnetický, takže mi řekl, běž v místě bydliště po 14 dnech k vašemu doktorovi tady někde, ať se tě to podívá a uvidíš. A jak jsem tady přišel na Zhořicí do Hořické nemocnice, kde mi jeden nejmenovaný doktor hezky vytáhnul krev z kolene, nebo vodu. Musím říct, že moc tohleto miluju, když jako fakt jako nesnáším jehly. A panu doktorovi říkám, že prostě omdlívám a jo, v pohodě, teď ležíš, nespadneš. Na zem ležíš, prosím tě, v klidu, který spíš spát. Dobrý, no. Takže vlastně po vytažení vody s kolenem mi pan doktor oznámil, že v tom je příměs tuku. A já jako dement, který prostě neví, co to znamená, mě řekl, hele, vypadá to, že máš prostě prasklý meniskus. Říkám, super, takže co bude dál. Takže ať si dojdu ke specialistovi k ortopedovi. Říkám, dobře, tak já půjdu tak ortopedovi. Zase jsem si to dohodl, neboli rodiče hezky mě pomohli, mě zase zařídit v Hradci v nemocnici. Pěkně ortopeda, že jsem v nemocnici na ortopedii, že ať si teda přijedu, ale že ještě tak akutní, že se musím vyčkat pěkně čekací dobu. Já OK, budu tam přijdu, dobrý den, všechno jsem vyblekotal, co se jako dělo teda. A sestra na mě, vy nespadáte bydlištěm sem? Tak jsem na ní tak koukal a říkám, jak jako nespadám sem? Jsem jakoby v nemocnici, nejsem u svýho žádného doktora jakoby o to obvodního. Nic, tak koukala a jo, dobrý, jste vlastně tady byl taky s tím právě. Říkám, no právě jsem tady byla, všechno bylo v pohodě. No ale jste si, že vás jako neušetříme, že nespadáte tady pod to. Já říkám, no jo. Ale nebo řečeno, že vlastně tu magnetickou má to dělat, až mi spadne otok. Tak já to předám doktorovi a uvidíte. Tam sedím, po 5 minutách přijde doktor, narve mi papíry do ruky a řekne, jakoby, hele no, podle papíru to máš jenom natažený a leduj to a běž domů. A já na něj koukám, říkám jako, já ty si ze mě jako, protože mě řekli, že mi máte dělat magnetickou. No, tak si to tady prostě někde u tebe jako místě bydliště a běž, čau. Jsem na něj tak koukal.
Dobrý, jak jsem se odběhal pěkně, šel jsem do háje. No a vlastně mě napadlo, když vlastně ještě jsem nepracoval, tak jsem jezdil dělat vychovatele do Dynama, do Pardubic, kde vlastně mě řekla jakoby zdravotnice jedna, že kdykoliv budu mít cokoliv problém s nohou nebo prostě s čímkoliv, takže se můžu na ní obrátit, takže mě s tím pomůže. Jsem jí volal, jsem jí všechno vyblekotal, co se stalo a za to jí chci jakoby hodně poděkovat, vlastně, že díky tomu, jak byla ochotná, všechno rychle mi zařídila, že vlastně ještě v ten den, co jsem jí volal, tak mě zařídila v Pardubicích na poliklinice schůzku s ortopedem, který mě vlastně po tom jako vyšetření řekl, hele, jdeme na magnetickou a uvidí se, co nařede magnetická. No. Tak po magnetický, co jsem přišel, tak jenom jestli to ví ten doktor teďka třeba z Hradecký nebo jakoby nemocnice, tak abyste věděl, tak to vaše natažení je to, že přední skřížený vaz je kompletní ruptura a boční vaz je částečná ruptura. Takže to vaše natažení vlastně je to, že vlastně nemám přední skřížený a boční mám jakoby naprasklej, jo. A jenom tak, jako jak mě pěkně odflákli v Hradci. Když jsem pak přijel do Troj, zpátky do Pardubic, tak vlastně mě teda řekl, že zatím na operaci nepůjdu, že začnu rehabilitaci a uvidí se, co se bude dít dál, jelikož pokud to dokážu osvalit, tak to vypadá, že bych mohl normálně fungovat. A pokud to nezvládnu, tak vlastně bohužel budu muset jít na plastiku vazu. Jak se třeba zrovna cítím a jak jsem se cítil přímo po tom zranění, jak to tak nějak jako probíhalo, co se týče nohy, tak teďka se už tak nějak cítím docela dobře, jelikož už skoro ohnu celou nohu úplně do plného ohnutí, což jsem za to rád. Bolesti jsou zatím občas veliký, ale s tím se musí počítat. Vlastně co mě na to nejvíc štve, nebo jak se cítím, jak jsem se cítil zklamaně, hlavně vůči týmu a vlastně vůči práci, vůči mému kolegovi, protože když začnu nejdřív prací, tak dělal teďka takovou jako docela těžkou zakázku a bylo mi docela líto toho, jakoby, že tam musí být sám, protože je to docela těžký jako na nervy tam. A vlastně vůči týmu, vlastně jak vůči týmu, tak i vůči sobě, protože jsem si řekl vlastně, Michale, ty jsi byl v loni nejlepší střelec Národní ligy Západ a byl jsem druhý v obod v kanadském celkově. A vlastně letos, když jsem chtěl zase ukázat to, že vlastně to nebyla jenom náhoda, jsem se chtěl třeba držet tý top 10 ve všem, tak bohužel jsem se zranil a vlastně už je půlka sezony za mnou a bohužel zatím nevidím zdárný konec, kdy si řeknu, jo, za 14 dní už můžu hrát. A teďka vlastně už rehabilituju. Rehabilitace jsem si hezky zařídil v Hradci Králové na bavlně. Musím říct a zaklepat, že jsem dostal fakt dobrýho borce, fakt frajera, takzvaně Martin Čonka, docela frajer. To štěstí, že ještě on hrál fotbal, teďka hraje hokej. A musím říct, že mi jakože hodně pomáhá, jako, že když teda ví jako asi, jaký jsou mý cíle, když jsem mu to říkal, jako, jak se chci vrátit brzo zpátky do pracovního procesu i sportovního, tak jako nenechává mě odpočnout. Vlastně z těch všech jakoby zatím sezení mě jenom musel jednou jakoby sám protahovat nohu, protože jsem už říkal, že už to nezvládám, jakou si procházím bolestí, takže mi jakoby jenom z těch 5 nebo 6 sezení mě vlastně jenom jednou ulehčil, že mě jakoby protahoval on a že jsme neposilovali. A zatím vlastně mám daný rehabilitace do konce prosince a to nám vlastně ukáže, jestli to dokážeme osvalit a jestli to dokážeme osvalit, tak teoreticky jenom na tu operaci, ale jelikož pokud to bude bolet nadále a nebude to natolik osvalený, tak
bohužel operace a plastika mě nemine. Co to pro mě znamená dál jako ve sportování? Jak už jsem jakoby to i hnedka pakoval našemu trenérovi, pánovi Klapkoj alias Marvoj, že vlastně, jestliže půjdu na druhou operaci, takže silně přemýšlím, že vlastně pro mě florbalová kariéra vlastně jakoby končí a že se budu jenom věnovat na 100% pak už jenom závodění na motorkách. A takže jediné co, tak teďka prostě musím doufat, že to strašně osvalím, že budu v dobré kondici a že to vydržím a že se po novém roce snad uvidíme. Moje motivace je teďka asi už zbytečné jakoby říkat, co všechno jakoby před sebou já mám, jako co všechno chci udělat, co čeho chci docílit. Myslím si, že z toho videa jste si mohli všichni všimnout, že ten tým pro mě hodně znamená, ten sport, že ho chci furt dělat a že vlastně, jakmile já se do něčeho zakousnu, tak to chci dělat fakt na 100% a není cesty zpět už. Je tady buď, anebo. Buď je, že budu hrát dál, anebo že prostě konec. Takže, pokud chceš vidět, jak jsem dopadl a když se vrátím, tak nezapomeň dát na tadyto video like a follow a takzvaně máš si na zvoneček, abys viděl a slyšel, jak jsem dopadl a jak jsem se vůbec dokázal vrátit. Čest.